na Slovensku. Děkujeme, že jste přijeli, děkujeme, že nám ukazujete, jak je důležitá ta soudružnost, to přátelství. A my se moc těšíme taky na třetí skupinu vaší místní ostravské zvonky, které se od vás učili, učí a určitě budou stále učit. Nyní zvonky dobré zprávy. Thank you.
vážení hosté, přátelé. Zvonky dobré zprávy by vyrazily k vám z Valašska, z Kateřinice, z Ratiboře a těšíme se, že můžeme vám zahrát několik skladeb. První jste už uslyšeli. Byla to skladba Klops. Uslyšíte v podání Zvonky dobré zprávy ještě teď další skladby. Zvonky dobré zprávy vznikly před 8 lety, to léto, 2011. A před vámi stojí se do nejstarší skupiny, já mám jenom 3 nebo 4 děvčata. A další mládež, to jsou už členové a členky mladších skupin. Dirigovat Zemilka Adámková, tady mezi námi je také a další dirigentka Andrejka Adámková. Děti a mládež, to je náš pohled, ten jestli to víte. Na Slovensku to víte, v Ostravě to víte, my to víme. Ano, že jo. Všichni jsme kdysi byli děti, takže všichni máme ty děti velké nebo malé. A já bych řekla, že strašně potřebujeme, aby každé bylo zapojeno do toho, co je před znamenáním našeho života. Života staršího a mladší generace každého. Víte, co je před znamenáním? Jaké je před znamenáním života? Láska je také předznamenání této hudby. Láska je předznamenání veškerého dobrého a krásného zvuku. A myslím, že člověk, který nechápe, jaké je předznamenání života, zvlášť jestli nechápe, že je to láska v Ježíši Kristu nám zjevena, ten asi neumí správně potom číst ani hudbu, ani svůj život. Ale my s těmito skladbami také chceme nám něco povykládat. Takže hrajte dál. Gajnek Zamus. Za chvíli předám mikrofon naší milé mladé dirigentce,
ale než se to stane, zahájí zatím poslední svoji skladbu, což bude yesterday. Ale nemusíme vždycky s kolikováním myslet na to, že život nám už uplynul, že včera jsme měli dělat ještě úplně něco jiného, že ještě tolik zbývá nám práce. Ne, i když myslíme na to, co bylo včera, je před námi ještě pořád spousta dobré naděje. Máme různé techniky, které
která se volala láska, která tě nenechá opíst. Tak je to o té lásce Kristovej, která nás nenechá opíst. V našem životě k tomu zlému vždy, každý jeden den o nás zápasí a bojuje. My jsme velmi vděční, že nám dnes Anjelka Adamková pomohla s dirigovaním, protože náš brat dirigent zároveň ještě vedie aj s Prevokou a dnes je na spevácké súťaži v Trnave, takže nemohol sa zúčastniť aj tohoto stretnutia. A my sme takisto veľmi radi, že sme tu medzi vami a musím povedať, že vlastne aj vďaka našim priateľom z Kapežiníc, kde sme sa naučili hrať na zvončeky a ktorí nám vlastne takúto hru na zvončení predstavili. Nás už predtým spájalo vzájomné priateľstvo, stretávali sme sa ako cirkevné zbory a teraz nás spája aj táto naša spoločná práca s mladými ľuďmi, spája nás s Vonkohrom a ja si myslím, že sme naozaj tým Bohom požehnaní. Myslím, že druhá skladba, ktorá zaznie, sa volá Aklamacion minor, takže si vypočujte aj nejakú takú skladbu, ktorá nám možno jasne nepodáva také výrazné svedectvo, je to niečo aj z tej vážnej hudby. Nie všetky skladby sú inšpirované Božím slovom, či nejakými biblickými témami, ale môžeme naozaj rôzne námety použiť pre zvonkor. Takých cvičných rúkách, ale používajú sa zároveň teda aj pri koncertoch.
Tak začínali jsme takýmto způsobem, potom neskôr jsme si koupili dva oknáry zvončekov, potom aj tretí oknáru zvončekov a vďaka projektu Erasmus, vďaka našej vzájemnej spolupráci jsme mohli dostat aj ďalšiu čtvrtú a piatú oknáru zvončekov. To znamená, že vždy sa ten počet zvončekov rozširoval a bolo to vždy také motivačné pre tých mladých ľudí, pre tie deti, keď hrali na zvončeky, že jednoducho mohli hrať stále náročnejšie a náročnejšie skladby. Máme deti teraz asi od 11 rokov až do dospelých, cez 30 rokov a za celých tých 6 rokov deti a mládež prichádzali, odchádzali, tí najvernejší zostali, takže nevždy je to také jednoduché, aby prišli hneď všetci, ale jednoducho je to veľmi dobrá práca s mladými ľuďmi a takéto koncerty môžu urobiť radosť aj všetkým nám, ktorí to počúvame. A verím, že robia radosť aj nám. A my ešte zahráme jednu samostatnú skladbu, ktorá sa volá Pokoj a Rád. Je to vlastne hebrejská melódia a tento pokoj želám aj vám všetkým do vašich srdc a do vašich životov. Thank you.
Děkuji vám, děkuji vám zase. Nyní poprosíme skupinu ostravských zvonků, které se za chvíli nachystají. Ostravské zvonky o sobě řeknou první něco. Jsem chtěla jenom vám říct, že dnes jsme přijeli tady nejenom kvůli tomu, že je krásný stěch, nebo že jsme se chtěli setkat tady v Ostravě, že máte tady tak krásný kostel, je tak úžasné počasí, ale také proto, že jsme tady přivezli také samotné zvonky. Tak jak bylo řečeno, a za chvíli to se tak uvidí, zatím ostravské zvonky pracují na čajnicích, na těch chorových zvonách, ale od další zkoušky budou pracovat na ročních zvonkách, ročních zvoncích, což jim přejeme. A také bychom velice byli rádi, kdybyste vy, anebo do další z našich známých, zapojili se do skupiny ostravských zvonků, protože pro dnešní její vystoupení museli jsme jim učit také zvonky z Kateřina z Kateřinic. Takže kež se vám to daří, s každým dnem líp a víc. Milé sestry a milí bratři, dovolte také mě, abych vás jménem ostravských zvonků přivítala na tomto koncertě. A než se mi soubor tady za mnou připraví, tak jak vidíte, nejsou zvonky otevřeny pouze dětem a mládeži. Mezi námi ostravskými je ten věkový průměr rozhodně vyšší. A tak kdokoliv máte chuť zkusit něco nového, scházíme se také jedenkrát týdně tady v našem zborovém domě ve velkém sále Třelavského. Teď v této chvíli po mé pravé ruce je zborový dům, vždycky ve čtvrtek od 6 hodin. Máte chuť se alespoň přijít podívat, jak taková zkouška vypadá, můžete hned v příštím týdnu ve čtvrtek dojít. Budeme rádi za každého, kdo se mezi 15 let přijde. A my zároveň hrajeme tady, jak už tady zaznělo, na hand chimes. Jsou to vlastně ozvučená trubka. Materiály zvonkově různě přicházely, odcházely. A tak tenhle ten způsob je vlastně na to základní naučení se, tedy držení, případně pro ty, kdo se teprve seznamujeme s tóny a technikami, tak je to také dobrá zkouška. A první skladba, kterou jsme si pro vás dnes připravili, se nazývá Kaskády zvonků. Doufám, že si všichni budete moci pod tou hudbou, kterou teďka uslyšíte, představit, jak v kaskádách zvučí voda někde v krásné přírodě. Pokud znáte nějaký potůček, říčku, bystřinu, na ní nějaký vodopád, tak se nechte kochat. Thank you.
Čech. Další skladba je skladba, která je inspirována duchovní hudbou Černochů. Je to klasický spirituál Jacob's Ladder, tedy Jakobův žebřík. Skladba se nechala inspirovat příběhem Starého zákona, který vypráví o snu jednoho z praotců, který sní sen o tom, jak z oblaku sestupují a zase nás vystupují anděle. A doufám, že ve skladbě ty stupně také uslyšíte, že tam ucítíte tu nostalgii toho, jak můžeme vlastně kráčet cestou, která má nějaký počátek, ale má také svůj cíl. Jacob's Ladder.
nebožství či zvonice. Já říkám zvonici, takže je mi velmi velikou ctí vás hasičsky pozdravit a za naši obec Kateřinice tento dnešní podvečer. Já musím říct, že mám z toho obrovskou radost, že to dneska můžeme být, protože je to vlastně díky projektu Erasmus. Tento projekt Erasmus vlastně pomáhá zbližovat a vlastně předávat zkušenosti mezi mládeží a mezi prostě dětmi. A jak vidíte, opravdu to úžasné, kdy už vidíme prostě zvoníky, kteří už opravdu už jsou prostě zahrajou krásné skladby, že člověk z toho vlastně záda. Vidíme tady dvě skupiny, jedna je z Kateřiny z Rtivoře, druhá skupina je ze Slovenska. Je to úžasné, že vlastně díky tomu přátelství a tomu partnerství, které vzniklo před mnoha lety, se vlastně takto skrze naši mládež, to přátelství a partnerství rozvíjí dál a skrze hudbu a skrze hraní na zvuky se prostě pokračuje a opravdu je pro nás velikou ctí, že můžeme tady u vás dostat, protože tento váš fajný sbor je taky partnerem toho projektu Erasmus Plus. A jak jsme viděli, tak už taky umí zahrát krásné písničky, zahrát krásné dvě skladby. Zatím teda bylo na Chalice, protože do posud ty zvuky neměli, ty Chalice. Ale víte, před 9 rokama u nás jsme vlastně taky začínali na ty Chalice. A vidíte, co se podařilo na ten čas, prostě, že se opravdu platí dát tu energii do té mládeže a do těch zvoníků a prostě vidíte, jak to potom krásně hraje z ní a otvírá to srdce a mysl prostě nás všech. Takže já bych chtěl, a to beru takový hlavní svůj úkol tady, poprosit vás tady místní babičky, dědečky, rodiče, řekněte svojím dětem, svojím vnukům, ať přijdou do sboru z Vonkohy, ať se prostě ta hra rozvíjá, to pokračuje dál tady ve straně. Máte tady opravdu úžasné děti, máte tady úžasnou paní dirigentku, máte tady úžasnou paní farářku, která má se zvonkama obrovské zkušenosti. Za ten projekt Erasmus vlastně bude trvat do konce příští prázdní a vlastně v červenci příštího roku bude takový gala koncert. My bychom byli opravdu rádi, ten se bude pořádat teda v sousední obci Rtivoř, kde mají větší kostel jak Kateřinicák, ale byli bychom moc rádi, kdyby tam vaši zvonici přijeli. A kdyby zvonky z Ostravy prostě společně se zvonkama z Košaris, z Kateřiny za Rtivoře prostě zahrání a ukázali, že peníze z Erasmu jde důležitý smysl úplně na opravdu projekty a věci, které otvírají srdce a mysl a dávají prostě naši mládeži, že se rozvíjí a opravdu zkušenosti předat. S pomocí Boží tomu tak určitě bude. Moc vám to přejeme a moc si vážíme vašeho přejetí tady dnešní večer. Díky. Já už nevím, co mám říct, všechno pan starosta to řekl. Já vám jenom zavidím tak krásný velký kostel. V Kateřinicích se to spalo, že musíme stavit obrovskou klubovnu. Protože nám už zvolí, nechcou vejít. A musíme půjčit kostel v Rtivoři. Albo tady přijet k vám, aby tady mohli všichni zahrát. Takže chci vám říct, 8 roku tomu začínali jsme a už kostel mali. Tak vidíte, začnete teď, tak za 10 roků, nevím co, filharmonie. A i zvonky také hrají. A i také v jaskyni, i také v parlamentě v Štrasburku, ale také za Pecelárem v Naturně v Kursa. Kdybyste ještě vymysleli, kde by mohli zahrát, tak byste byli rádi. Teď je 10. prosince hráme v Senátě, abyste to věděli. Trošku třetí. Myslím, že začnete. Ten začátek malý stojí za to začít. A uvidíte, co pan může s váma udělat. Přeju vám to. Vidíte, u nás už ti mladí poberou. Jenom fandíme, podpořujeme a se těšíme. A myslím, že to je úžasné.
tak můžete dělat fanu mladým a dát mu možnost, aby se rozvíjeli. Pozvete, teď chceme udělat zkoušku z váma. Učíme zvoníku 4,5 oktávy, to je velkohod. A uvidíme za dva roky, co bude. Za rok tady chceme přijet v červenci tady, všichni já vám zahrabě, ještě a ukázat celý vaši děj, na 10 roků v taboru, tady budeme hrát. Chceme hrát, pozvěte nás. A také budeme chtět opravdu ukázat, jak to může se krásně rozvíjet. Přeju vám a Božího požehnání. Přejeme a modlíme se za vás. Děkuji. A loučíme se s tebou, give to joy, kež vám radost, naděje, pokoj a Boží láska vytrvá.
Myslím, že se naši milí zvoníci dají uprosit, takže, protože tady máte takovou strašnou zimu, tak ať si už tak připomeneme, že jdou Vánoce, vánoční a posledy opravdu. Ještě úžasnou dirigentku. Takže moc děkujeme.